Já se teď pokusím autorsky přečíst tuhle obyčejnou papírovou krabici metodou fyzického básnictví. Protože fyzické básnictví je způsob, jak případně autorsky číst, přečíst cokoliv. Začnu tím, že si krabici prohlížím. Koukám. Všímám si, jak moje oko putuje po krabici a následuju svoje oko rukou. Jednou, druhou a pomaličku celým tělem. Krabice je přede mnou, ale už se blíží, už se, řekněme, metaforicky stávám tou krabicí. Teď na ní můžu přestat koukat, protože všechno, co potřebuju, vím. Krabice je pro mě teď už nezapomenutelná. Hanle, nemo pazen. Štěp. Nemoropej. Stibar. A mý. Ujubeř to postán. Cheš. Žil propstáků. Oktaceř. Žuminan. Stibarku odmávací. Styrofatem. Méněkeř. Jíží do bez šu. Hela on, medeř. Je stibar. Leď mi bíres. Vůkšní ramop. Vůhur. Vůhon dej. Vůhur. Opěl svůj del sána. Jistý barku. Jutbu pokopem, kaj smám již. Máku. Míží do hrobisty bark. Jistý. Míží. Unštaz. Filokost, cíštěř, cíšt, jich srotu a enda píš, chtaj, to soupce, jivcní cábe, jak stizif, že to, jivcní cábo, jak stizif, úrotem, jistně barakou, vrý papu, on ještě bo elhut, cíštěř, jich srotu a my jsou kopě desaj. Pro tebe. Opravdu? Jiří, ale víš, že je to u tebe pozornost? Ano, je. Překvapení? Dalo by se to tak říct. Jiří, víš, že jsem dojel? Ano, vím. Mohu? Musíš. Já jsem tak napjatý. Ano, si. Tak to jsi nemusel. Taková malá pozornost. Dobrý večer. Já jsem klip s krabicí neviděl ještě, takže teď se mi po prvním zhlédnutí zdá lepší, než jsem čekal. Já bych vám moc rád dneska úplně konvenčním způsobem, bez jakéhokoliv dovádění, přečetl asi tři pasáže nebo kapitolky z povídkového románku Toma Toma. Na záložce se píše. V jedné galaxii, mléčné dráze, ve sluneční soustavě, na planetě Zemi,
kontinentu jménem Evropa, v jeho samém středu, takzvaném srdci, v jednom velkoměstečku. Zpěvák, tanečnice, psycholog a studentka vědy o náboženství zachraňují svoji realitu. Pomocí působivého akčního umění, pomocí magie slov a zvuků, gest a pohybů. Často nenápadně mění svět. Pavel Slavík, Jindřiška Svobodová, Fabián Dlouhý a Eva Zahradníková, členové skupiny fyzického básnictví Toma Tom, se v tomto povídkovém románku pokoušejí pěstovat svobodné umění, stavět dobrou poezii proti špatné próze a pokud je to nutné, být hnutím poetického odporu, působit jako mstitelé bezpráví na nevinných duších, ochraňovat slabé a utlačované před mocnými a zdánlivě samozřejmými způsoby myšlení. Byla záložka. 38. Já začnu tímhle, protože se mně zdálo, že bude vhodné a snad zábavné pro vás, abyste viděli tuhle partu v akci. Je to takový trošku populistický kousek. Zjevení. Tom a Tom vystupují v divadelním klubu v centru okouzlujícího městečka, proslulého středověkými, renesančními a barokními památkami, magneticky přitahujícími tisíce turistů z celého světa. Už teď jich tu jsou spousty. Blíží se prázdniny. Divadelní tradice je zde všudy přítomná. Kde kdo hraje nějakou roli, což našim komediantům nevadí. Tradice. Už před stovkami let se tady provazovala bizarní představení o harlekínech, kolombínách, vílách, strašidlech. Ve většině kusů nesměla chybět scéna návštěvy v podsvětí, taneční vložky a povinný happy end, kdy si všichni, co předtím prošli těžko představitelnými útrapami, padnou do náručí, jsou šťastní, milují se a žení a vdávají, zatímco zákeřní padouši jsou po zásluze potrestáni a nezřídka se smaží v samém pekle. Publikum je dnes opravdu různorodé. Studenti, starší milovníci umění, děti, seniori, cizinci z Evropy, Asie, obou Amerik. Lišák vystupuje jako principál. Mluví a mluví. Lidé žasnou, smějí se, odpovídají v různých jazycích. Rozmluvil je, vtáhl do hry. Teď je zmrazí. Několika dokonale artikulovanými slabikami a finálním gestem v plném světle na kraji pódia. Nepopsatelný výraz. Aplaus. Pavel zpívá a zpívá, rozespívá je, zmrazí. Zase rozespívá. Nikdy by to do sebe neřekli. Jindra se hýbe, tančí, rozhýbá je v sedě i ve stoje. Zmrazí. Rozhýbá. Je jakoby všudy přítomná. Muži ji svlékají očima, ona svléká očima celý povrchní svět. Hadí žena. Eva, čarodějka, hraje už jen tím, jak vypadá. A mimuje, nabízí živé sochy, obrazy, rukama vytváří sugestivní masky na svém obličeji. Fascinuje, mění čas a prostor. Každý z nich je profesionál ve svém oboru a nadšený, mimořádný amatér v těch ostatních. Mluví, zpívají, hýbou se a s obraznými gesty pracují všichni. Probouzejí v publiku dítě, pravěkého člověka, starce, starověkého člověka, dospělého, člověka středního věku i puberťáka, člověka novověkého. Poblázní je, natchnou i vylekají, jako nějaká čtyřhlavá saň. Zhlukují se a rozdělují, zhlukují, prolínají, jejich duch pulzuje, působí... Kulový blesk, ohnivé rajče, kočičí nátura. Nakonec splývají, ze dvou ženy je jedna, ze dvou mužů jeden, z ženy a muže androgyn, pak jen sám duch. Zmizí. Nula. Později se od rozesmátého pořadatele dovídají, že v hledišti seděl také významný místní politik,
radní. Ano, přišel městu ukázat svůj zájem o kulturu. Projevovalo se to tak, že celou dobu víceméně třeštil oči na Evu, jejíž zrzavý mladiství zjev mu připomněl, zamotnil jisté nepřiznané touhy. Před představením ho viděli, jak v baru divadelního klubu srká víno. Po show prý tamtéž zvládl celou řadu delikátních lihovin. Pardon, to je náhoda. Prý jde o člověka, který svou kariéru staví kromě jiného na podpoře místní kultury. A projevuje se to tím, že je silně podezřelý ze zpronevěry státních dotací na rekonstrukci umělecké základní školy. Fuj, bubák okrádá dětičky. Umí to zaonačit. Všichni tady všechno vědí, nikdo ale nic nemůže dokázat. Postavil si za ty peníze věžičku na své vile v novobarokním stylu. Viděli onen šílený dům během odpolední procházky kolem výstavního penzionku, kde jsou ubytovaní. Tak se na něj třeba potom zajdeme mrknout, navrhuje Lišák. Kamarádi se smějí. Opilý politik spí jako špalek. Občas s ním trochu zatřesou náznaky divokých snů o tom a tomu. Představení pokračuje. Eva poliká a vyplivuje oheň, ti další dupou, tleskají do rytmu, skandují latinské refrény, vznášejí se a přitom přistávají. Nakonec roztáhnou netopíří křídla a odlétají rekonstruovaným renesančním krbem, komínem na střeše divadelního klubu. A zase tvrdě spí. Uprostřed noci ho probudí zvuk. Zvuky. Houkání sýčka. Tady, ve městě. Kamínky dopadající na okno, ozvěny latinských sloganů, z dálky, z blízka, šepot za dveřmi. Tom a Tom seděli dlouho do noci ve sklepní starobylé restauraci s pořadateli. Ochutnávali pivní speciály, vína a nakonec i rumy. Ještě se projdou. Představte si, jaké sny asi má takový kulturní gangster po naší show, po třech přídavcích. Nabídneme mu ještě jeden. Trošku si zadovádí kolem jeho domu. Použijí své mimořádné schopnosti. Jen lehce. Pro legraci. Padouch, bídák, mafián si je jistý, že je vzhůru. Sedí na posteli a připadá si úplně střízlivý. Sugestivní zborové šeptání už je všude kolem. Třeští oči na pootevřené dveře ložnice. Nikdy by neřekl, že špatné svědomí může vypadat takhle. Zelenkavá mlha. Ruka, dlouhá, elastická, běhající po stěně kolem dveří jako velký hmyz. Noha, dvě, tři. Ne, hloupost. To asi jen nějaká parta opilých turistů poskakuje a pitvoří se pod pouličními lampami, jako obvykle. Má ovšem sucho v krku. Knedlík v krku. Někdo ho drží za krk. Svírá. Finanční krize. Politická krize, krize důvěry, je krize, ty troubo, pořád bude, bude hůř. Hyperinflace, deflace, hon na čarodějnice, ty půjdeš první, budeš na první i poslední stránce i toho posledního bulváru, v klepetech, v lochu, vrať vesmíru, o co jsi jej připravil. Ale no tak, je ožralý. Zdají se mu blbé sny, před očima mu poskakují ti komedianti, pitomí, nafoukaní alternativci, rádoby zajímaví s těmi rohy, kopity, křídly, vavřinovy, věnečky a tak dále. Má ovšem naprosto trapnou a v téhle chvíli opravdu nežádoucí erekci. Bolí ho břicho. Někdo ho drží za jeho chloubu a tiskne. Tomu říkáme koule, chy. Děsí ho ženské hlasy. Divil by ses, o co všechno může člověk se špatným svědomím přijít. O všechno. Bude konec světa. Zase. Vrať vesmíru, co snakrat. Čini pokání. Místní legenda říká, že právě ta hraběnka, která vybudovala hlavní část zdejší populární nádhery, byla upír. Ve svém zvěřinci chovala vlky. Lidé v podzámčí si špitali, že se živí jejich krví, aby zůstala aspoň trochu nesmrtelná.
Nějak se mu to asi pomotalo, protože se přistihuje, jak křičí, řve, úpí, vije jako raněné zvíře. To byl teda zvuk. Náš antihrdina se do toho fakt položil, říkají si na zítří členové Tomatomu u svých dopoledních hemenexů. Teď bych čekala, že ze strachu o duši spáchá spektakulární politickou sebevraždu, zveřejní inkriminované dokumenty a bude šťastný, že končí s kariérou významného škůdce, říká Eva. Její kolegové se smějí, ona klopí oči a vyje tlumeně, aby zbytečně nerozrušila zaměstnance výstavního penzionku, honocícího se mnohými středověkými reminiscencemi v těch jejich roztomilých kostýmcích s pseudobarokními náznaky. No jo, tohle by nám šlo. Veselé kvarteto se ztrácí v křivolakých uličkách, kterými se občas mihne něco jako stín kočičího ducha. Já se snažím. Teď bych vám rád představil Tomatom v takové zimní scenérii v rámci metafyzické aktivity. Mikuláš a spol. Je zima. Celé město je pod sněhem. Tomatom sedí ve zkušebně a přemýšlejí o svém mikulášském vystoupení. Dohodli se s pořadatelem, že půjde o něco speciálního. Měli by tedy naskoušet přinejmenším zábavnou vsuvku na téma Svatý Mikuláš, anděl a čert, která by nečekaným způsobem obohatila jejich běžný repertoár. Lišák, psycholog, muž vědy a léčitel, se určitě hodí na Mikuláše. Eva, v podstatě teoložka, by mohla v roli čerta ideálním způsobem hrát ďáblova advokáta. Jindřiška je typický anděl. Když vyučuje, tančí, mluví nebo zpívá, nemusí to být patrné na první pohled, ale právě takhle to nebeské bytosti dělávají. Strážný duch. Na Pavla zbyla role jakéhosi aktivního diváka. Člověk obecný. Velké dítě. Muzikant, co to všechno doprovází a občas nevěří svým uším a očím. Existuje Bůh? Nebe, peklo, hřích a spravedlivý trest? Pokání? Spása? Vždycky mě bavilo dělat čerta, říká možná trochu mrzutě. Vlastně to byla sympatická postava, když ji Mikuláš držel na řetězu. Mohl jsem se vyblbnout a vychutnat okamžitý dopad té performance. Jo, bývalo to tak vzrušující, že jsem ke svému rozjezdu potřeboval fakt jen ten kostým. Alkohol jenom maličko, teda v pozdějším věku. Takže si ovšem skončil tak, že jsi byl zodpovědný za celou bandu, táhl si ožralého Mikuláše na zádech, dolepoval mu padající vousy, pokud ta vata nebyla politá, oslintaná nebo něco horšího. Chechtá se Jindra. To je moje oblíbená historka. Lišák mudruje. Ono je to už ve Faustovi, že čert je část síly, která tím, že se snaží škodit, nakonec paradoxně vykoná dobro. Takhle jsem o tom nepřemýšlel. Evo, jak to teda podle tebe budeme hrát? No, přemýšlí boží dcera, zatímco si nasazuje a upravuje rohy na rafinovaném účesu. To, co je mezi námi, síť vztahů, kontext, potenciál, neviditelný inspirátor, z toho všechno vychází. Jeho částečným vtělením může být takzvaný daimon, který podle okolností nabývá podoby angela, posla, nebo démona, protivníka. Ďábel je mimochodem diabolos, ten, co rozděluje, na rozdíl od symbolu, který spojuje. A tak dále. Takže anděl a čert jsou něco jako dvě strany téže mince, chápou ostatní. Dá se to tak brát, záleží na člověku. A toho hraju já, přikyvuje Pavel.
Kdokoliv, Jedrman, everybody, vtělené dilema. Člověk na rozcestí. No a Mikuláš? Zajímá Lišáka. To je svatý muž, typická postava všech náboženství a filozofií, dokonalý člověk. Který to zvládl. Doprovází ho anděl a čerta drží na řetězu. Všimněte si prosím, že čert je přítomen, což je důležité. Mikuláš se netváří, že zlo neexistuje, ale ukazuje, jak je možné se s ním vyrovnat. Vzít ho do party za určitých podmínek. Psycholog se raduje. Cílem hry je potom oslovit naivní dítě, trošku ho možná postrašit, rozrušit a vtisknout mu do podvědomí ten obraz. Pomocí obrazu Mikuláše a spol z něj udělat dospělého, shrnuje Jindřiška. A její kolegové souhlasí. Jsou připraveni si to rozehrát. Ve slovech, zvucích, pohybech a výmluvných gestech. Rytmicky, intenzivně. Milá děťátka, první, co potřebujete vědět, je, že vzhledem k tomu, že Bůh není, žádný Ježíšek nepřijde, nic, nula, ani ně, že jenom vaše sobecké zájmy stojí za pozornost a vaše pusinky plné sladkostí jsou jediná objektivní realita, vzhledem k tomu všemu neexistujeme ani my. Mikuláš, anděl a čert. Ano, hlavně čert. To jsou jenom babské povídačky a pověry pro děti, které si neumí vzít, co jim patří. Čert to umí říct pěkně. Ani nápad, robátka, je to úplně jinak. Filozoficky vzato neexistuje nic jiného než Bůh a jeho dílo. Ježíšek sice nenosí dárky osobně, ale způsobuje, že vaši rodiče jsou schopni a ochotni je opatřit. Anděl promluvil. Já nevím, reaguje prostý člověk. Někdy si říkám, že něco je nad námi, pod námi, musí být něco, co člověka přesahuje. Kdo ví, jindy... Správně, správně, jindy je to, děti, zajímavější. Jindy si dělejte, co chcete, myslete si, co chcete. Nedejte si od rodičovských autorit nic diktovat a především pozor, velký pozor na jakékoliv organizované náboženství. Ale ne, nezlobte, život přece musí mít nějaká pravidla a smysl. Ohleduplnost a sebeomezení jsou zdrojem důvěry mezi lidmi a důvěra vytváří kulturu, bohatství a to hlavní, totiž pocit, jistotu, že nejsme sami, že to všechno neděláme nadarmo, že na nás záleží. Já nevím, proto mám být hodný, zní to dost abstraktně. Konečně se do debaty vkládá Mikuláš. Já ti řeknu, proč máš být hodný. Ze sobeckých důvodů. To potom funguje spolehlivě. Anděl, čert i člověk obecný zírají. Já jsem ku příkladu svatým mužem jenom proto, že mě nic jiného nebaví. Ne proto, aby mě všichni měli rádi, ani že bych se bál dělat špatné věci. Toužím po dokonalosti, dělám, co můžu a odměna se nedá srovnat s ničím obvyklým. Nic, nula, ani ně. Bůh mě odpustí, když ze srdce, z duše řeknu, je na mě spoleh, dělám to pro sebe. A pokud tě napadne pochybovat o mé existenci, promysli si prosím slovní spojení psychická realita. To stačí. To je všechno. Několik dní poté stojí Tomatom na pódiu. Představení je v plném proudu. Na konci jednoho výstupu, který všichni znají a doprovázejí uznalým povykováním nebo huronským smíchem, se akce zpomalí. Pavel rozespívá jednoduché melodické téma a ostatní vstupují do mikulášských rolí. Jindra si nasazuje čelenku se zlatou hvězdou, Eva rohy, Lišák řetízek s křížkem. Zpěv se stišuje. Anděl a čert začnou s výměnou názorů na nebe, peklo, ráj. Mikuláš zpočátku debatu jenom moderuje, pak i usměrňuje a sem tam vynáší lišácké soudy. Potom Pavel zmrkne, obě krásky se otočí, jdou dozadu a vracejí se každá s hrstí bonbónů. Předávají je Pavlovi. Yes, dej si. Sněs je klidně všechny hned. Pokouší ho čertice. O ne, to nedělej, nech si je na potom, nebo na ně rovnou zapomeň. Oponuje Anděla.
Když já nevím, deklamuje člověk na rozcestí zpěvavým hlasem. Nepřemýšlej a jes. Přemýšlej, nejes. Jes, musíš jíst. Nesmíš jíst. Nesmíš přemýšlet. Musíš. Pavel řve, očividně trpí. Sál se otřásá výbuchy smíchu. Jeho dilema je mučivé. Mikuláš. To jméno v řeckém originále znamená vítěz. K němu přistupuje a žehná nejprve jemu a potom i bonbónům. Milé dítě, velké dítě, věčné dítě, nenech si poplést hlavu. Nemusíš jíst, ale můžeš. Můžeš přemýšlet. Nemusíš. Jsi svobodná. Nevěř materialistům ani idealistům. Nemají pravdu, jenom její část. Naslouchej jejich dialogu a udělej si názor, který nevylučuje žádné hledisko. Nepřeháněj to ani se sladkostmi, ani s dietou. Nenech se vtáhnout do hloupé hry. Jdi v pokoji. Anděl a čert se blíží k sobě a vyměňují si hvězdu a rohy. Ten první teď už nebude jenom neškodný naiva, ten druhý zase prvoplánový padouch. Kříž zůstává na svém místě. Mikuláš a spol se uklánějí, vtiskují se do podvědomí přihlížejících, těch se skeptickým úsměvem i těch s rozářenýma očima. Vstupují do jejich duševní reality a tímto způsobem prostě a nepochybně existují. A teď teda do třetice bych vám rád nabídnul takový ostřejší kousek. Neberte to prosím jako návod, ale jako rozvernou fantazii. Artefakt. Jedna energická kulturní pracovnice, zklamaná z toho, že v jejím převážně průmyslovém městě není solidní centrum nekomerčního umění, takové centrum vybudovala. Dokázala prosadit velkorysý projekt. Rozumí svému oboru, umí jednat s lidmi, zacházet s penězi. Původně se věnovala sportu, aktivně i organizačně. Vdala se za úspěšného podnikatele. Časem ale zjistila, že jí v životě něco důležitého chybí. Začala chodit na výstavy, koncerty, do divadla, navštěvovat filmové přehlídky a autorská čtení. Absolvovala kurz dějin umění. Přidala se ke skupině lidí, kteří se zde už léta pokoušejí pořádat zajímavé akce. Byla úspěšná. Nové multifunkční centrum bylo přesně tím, na co kulturní veřejnost v jejím městě čekala. Soudě nejen podle věčných nářků v kavárnách. Koncertní, divadelní, přednáškový promítací sál v patře, výstavní prostor s pěkným barem v přízemí, architektura, design a jemné zneklidňující detaily zdobící to všechno. Skutečně pádný důvod k nadšení nejen umělecké komunity. Koncepce centra, jeho program i propagace byly vzácně vyvážené, nekompromisní a přitom doširako otevřené komukoliv bez ohledu na věk a sociální zázemí. Na tom si naše hrdinka dala opravdu záležet. Nikdy se neušklíbala, když nějaký městský úředník tvrdil, že kultura musí být pro lidi. Ano, brány ráje musí být otevřené všem. To bylo její přesvědčení, které její dílo, opus, rozmáchlý artefakt stělesnil. Teď už jde jen o to, zda lidi přijdou. A oni nepřišli. Pokud tedy nepočítáme publikum několika víceméně úspěšných zahajovacích večerů, včetně nezbytných rádoby odborníků na všechno, věštících ještě pozdě v noci u sklenky vína, nezdar jakémukoliv odvážnějšímu počínání v dnešním světě. A spousty vernisážových vyžírků. A rozjařené mládeže, která vypadá opilá i zastřízlivá. A zachmuřené mládeže, která vypadá střízlivá i s hlavou zabořenou ve zbytku nejrovnější položky menu. Nepřišli a nepřijdou.
sedí doma u TV nebo PC a nechají se hypnotizovat nebo v duchu počítají peníze? Utrácejí o 106 ve všech hospodách v okolí a obdivují přitom hrdiny kuchařských seriálů na velkoplošných obrazovkách. Vaří a jedí, pijí, spí, pracují, vaří. Mají toho moc. Nepřijdou. Ne a ne. Dnes ne. Ani za týden. Ani za měsíc. Natož za rok. Unavená bojovnice o život dobrého umění sedí sama ve svém baru, ve společenském srdci svého opuštěného ráje. A připadá si, jako by spíš ležela v žaludku nějaké nerudné mocnosti. Dřív se jí líbilo zůstat tady chvilku v přítmí, když už všichni odešli, a fantazírovat. Duch Fellinyho se vznáší nad shakespearovským průvodem, opouštějícím pódium pod plátnem, stříbrným i v ubývajícím světle. Picasso jí kine spoza sloupu členícího výstavní síň. Je to požehnání nebo spíš nemravný návrh? Hendrix balí kytaru, Duncanová šálu. Ha, ha, ha. Řecké múzy a římští géniové obdivují vtip a lehkost decentně rozmístěných nápisů orientujících návštěvníky budovy. Sama je vymyslela. Tudy, prosím, bez obav. Nevídané vpravo, neslýchané nahoru. Fakt art zde. Tomu se smál i Kafka. Dnes je všechno temnější. Židle v baru vypadají jako prokletí básníci na odpočinku. Ty vzory na stěnách jí vždycky něco připomínaly. Teď už ví, zvraceli tady bohové. No, myslela všechno tak dobře. Možná je čas být zlý. V klubovně, jak říkají členové skupiny Tomatom, oblíbené restauraci, je živo. Lišák, stejně brilantní amatérský performér jako profesionální psycholog, má plné ruce práce. Drží v nich noviny. Fakte art? Fine art crime? Arte miss? Foxy lady? Art act? To je dobré. Kdo pak to asi vodí naši kulturní veřejnost, komunální politiky a teď už i policii za nos? Přejede si prstem po nose, mimořádně citlivém. Tomatom má nemálo zkušeností s uměleckými mystifikacemi, takzvanými intervencemi ve veřejném prostoru a dalšími víceméně agresivními podniky tohoto druhu. Akce Fakte Artu je ale baví víc než co jiného. Samozřejmě je to dost zlověstné. Když lidi nepřijdou za kulturou, přijde kultura za nimi. Klíčový slogan. Pár ubožáků už dobře ví, jaké to je najít svůj byt přetvořený v nepěknou galerii. Kampaň Umělec pracuje, i když zvrací, byla naopak zaměřená na nečekané zkrášlování státních institucí. Promiňte, tady to začíná houstnout. Graffiti akce Poezie v ulicích veřejnost spíš pobavila, na rozdíl od sabotáží jukeboxů a rádií v hospodách nebo televizního vysílání v domácnostech. Ne každý chtěl v pátek večer v potemnělém non-stopu poslouchat 20-minutovku z Mé vlasti národního skladatele Smetany. Málo kdo ocenil dokument o dadaismu místo oblíbeného seriálu. Dokument navíc upravený tak, že by se člověk při jeho nevyžádaném sledování ku podivu proti veškerému očekávání, dokonce ještě v dnešní otrlé době bez nadsázky skoro, urazil. Ať zatím stojí kdokoliv, zhodnou se členové Tomatomu, je to perfektně vymyšlené, zorganizované a provedené. Některé akce prozrazují, že jejich původci, těžko si představit jedince, který by tohle zvládl, jsou možná příliš rozhněvaní. Převažuje ale zajímavý, divný humor. Vzhledem k očividné fyzické náročnosti jistých akcí se zdá, že tihle artisti berou svou činnost jako nějaký druh adrenalinového sportu. A stopy, které po sobě nechávají, ty vizuální ve stylu Zorro mstitel s pomocí různých šablon loga F nebo šablon zvířecích otisků prstů, ty asi opravdu odporné pachové s
pomocí kdo ví čeho. I ty internetové. Lišák je u vytržení. Tomatom se už účastnil lecjakých podniků, ale něco jako rituální vraždy průměrnosti ve stylu jednotlivých uměleckých směrů jednoho po druhém, to by je asi nenapadlo. Kam to celé směřuje? Ptá se v duchu sám sebe a tváří se přitom tak, že výsledek je stejný, jako by se nahlas ptal svých přátel. Primátor se probudí se zmačkanou reprodukcí nějakého pěkného pozdního Renoira ve svých ústech. Improvizuje suše Jindřiška Svobodová, uměleckým jménem Luna in C, tanečnice a učitelka s trpkými zkušenostmi s kulturně politickým establishmentem. Jazzová smetánka města zažije gala večer plný překvapení, po němž antidopingová kontrola zjistí, že někdo jednotlivým virtuózům přimíchal do drinků přesně tu drogu, která posílila jejich specifické superego. To byl koncert. Do trenýrek. Pravý jazz. Bum bum. Free. Mluví Pavel Slavík, na pódiu ovšem Tom Van Song, zpěvák, kterému vždycky vadilo, když si někdo na něco hrál, místo, aby prostě hrál. Eva Zahradníková, alias Růže jemná vůně, studentka dějin náboženství, trochu vědma, se zasní a spokojeně nevypadá. Vidím něco jako bombu v muzeu. Aha, jasně, muzeum je v původním smyslu toho slova domov můz, stánek, svatostánek. Myslím, že v pozadí fakte artu je uražená můza. Eva vždycky zkoumá pozadí věcí, to je její metoda. Někdo by rád inspiroval, živil svět kultury svým nadšením, tvůrčí energií a organizačními schopnostmi. Nejde to. Není to snadné. Artemis, bohyně lovu, sestra Apolóna, vládce můz. Vypadá to spíš jako příběh se smutným koncem. Netvrdím, že jde nutně doslova o bombu. Může to být jen symbol. Té energie by se dalo využít. Trochu ubrat ten depresivní podtón, že? Lišácký psycholog přikivuje. A už ví. Není to dávno, co vystupovali v takovém sympatickém centru na severu. Paní vedoucí měla v očích ten zvláštní nebezpečný záblesk, jaký se vidí jen ve vzdálenějších duševních houštinách. Foxy Lady? Liška Bystrouška, která si to rozhodla přehnat, zbořit prázdnou operu? Fuck the art! Taky si vybavuje staršího technika, který se tváří jako nevinátko s plácačkou režné stále na srdci. A přitom během řešení jakéhosi problému s ozvučením sálu prokazuje docela zajímavé schopnosti. Jestli někdo dokáže přeprogramovat jukebox, vypadá přesně takhle, souhlasí s Lišákem jeho kolegové. Celé to v tom klubu bylo jakési zvláštní. Evě se zdálo, že se fotka Felliniho na chodbě směrem k sálu jen tak zamlžila a znovu zaostřila. Docela se tomu nasmáli. Duchové to tady hlídají, ale klidně by mohli i strašit. Odehráli svoji show, vydechli si v baru, popřáli pořadatelům, tak zřejmě oddaným své věci, skvělou budoucnost. Moc by si na ně ale nevsadili. Jindřiška Svobodová, kromě jiného také manažerka Tomatomu, sáhne po svém adresáři a brzy to číslo má. Fabián Dlouhý, alias Lišák Dlouhý nos, jde s telefonem raději do ticha před hospodou. Možná pojedeme na výlet, říká Pavel. Možná budeme mít návštěvu, říká Eva. Možná ne. Říká Jindra a schovává adresář. Fakt, smějí se všichni. Pak už ne. Děkuju. Děkuju. A teď je prostor pro dotazy.
prosím vždycky vyčkejte, až vám potom mikrofon, aby nás slyšeli taky na internetu, jako vždycky. Dobrý večer, já si neodpustím první otázku, zdravím. Petře, já jsem poslouchal teď to čtení a připadalo mi to, jako kdybyste se vracel po stopách. Tak jaké jsou ty stopy, když to vezmeme rok 2014, tak kdybyste se teď vrátil 2004, 94, 84. Co tam v těch desetiletích jako pro vás vývojově tady k tomu bylo zásadní? No to je otázka, o které budu přemýšlet dalších minimálně 10 let, než se ukáží důsledky tady tohohle. No pro mě, jak to říct, já jsem od svých počátků více méně pracoval s alter egy. Ať jsem dělal cokoliv, tak mě vždycky docela zajímalo, pokud se někde v rámci nějakého programu nebo projektu vyloupla nějaká postava, která mě připadla blízká a zároveň vzdálená, tak si myslím, že to je dobrá pro mě definice alter ega. Abyste měli nějaké neviditelné kamarády, tak aby to byli opravdoví kamarádi, tak je potřeba, aby vám byli blízcí, ale zároveň, aby se od vás dostatečně lišili. A když jsem potom dával dohromady tady tohle, tak jsem s těmi postavami začal pracovat poprvé opravdu vážně, protože poprvé mým cílem bylo, aby ty postavy ožily a promluvily. Dřív byly spíš takovými průvodci nebo médií, nebo jenom kamarády. A tahle knížka je celá o postavách. Ani bych neřekl, že v alternativní realitě, ale v takové posunuté realitě. Takže věci, které se tam odehrávají, jsou dost jakoby ze současnosti, některé z hluboké minulosti, ale to asi nepoznáte. A pokud narážíte tady na ta dlouhá léta, tak si myslím, že z těch let nebo z těch různých zkušeností jsou ty postavy vytvořeny. Čili spíš než nějaké, spíš než sborník mých bohatých, dlouholetých večírkových historek, se ta minulost projevuje v ustrojení těch postav, které jsou na jedné straně mladší než já, docela o dost, a na druhé straně, jak se ukazuje v druhé části knihy, tak přicházejí z doby tak minus 20-30 tisíc let zpátky. Jana, prosím, další dotaz. Musím vás upozornit znovu, že zde nejsem v roli moderátora, jenom podávám mikrofon. Děkuji. Zdravím tě, Petře. Já bych položil otázku, trošku možná navazující na tu předchozí. Já jsem si teď vzpomněl na tvůj rozhovor pro pořad Big Beat, kde vyprávíš o kapele z kopce a možná trošku i o kapele Ošklid. A říkáš asi na nějakou podobnou otázku, že vlastně ty texty a ty příběhy jsou jakýmsi panteonem božstev. No, jo. Možná to není úplně přesná citace, taková volná parafráze. Aha. Teď je otázka, jestli po těch 20 letech je ten panteon božstev stejný, nebo už dominuje nějaké jiné božstvo? No, panteon božstev, ale to vzniklo tak, že my jsme na filozofické fakultě s kamarády v prvním ročníku odcházeli úplně otřesení z hodin antické kultury. Ty učitelé byli výborní, mysleli to dobře, ale nám to připadlo takové jako legrační a říkali jsme si, no tak to bychom dovedli taky si vymyslet nějaký, jako, prostě nám to připadlo takové jednoduché, to samozřejmě odvolávám, celý život poté teda se zabývám láskyplným vztahem k mytologiím, ale tehdy jsme si říkali, s klukama, jako no tak prostě obchoduješ a vymyslíš si boha obchodu, no, nebo piješ vodu, vymyslíš si boha vody, tak to dovedem taky. A, no, protože to byla ta éra toho dekadentního komunismu, tak jsem si potom jako docela vážně říkal, když jsem psal právě pro ty svoje jako první kapely, ty šílené, naštvané
expresivní texty, že bych to mohl na tomhle jako postavit a vytvořit teda svoji jako nějakou mytologii, která by odpovídala té tehdejší současnosti. Tak jsem si s tím dal velkou práci a dostal jsem se k jedinému božstvu, které se jmenovalo Nuda s velkým N. To N bylo podstatně větší než u Baudelaire nebo Alberta Moravii. A tím to vlastně celé skončilo. A pak se tam objevilo jenom takové, to ani nebylo božstvo, ale spíš takový poskok nebo derivát té Nudy. A to se jmenovalo Ono, nebo Ono to, nebo Ono se. A jeho atributem, tak jako Bůh vody má jako atribut tlájev vody, tak atributem onoho bylo mlha, nic. Ještě větší nuda. Čili to bylo tady tohle. Potom se objevili oškliví lidé a těch božstev ale nepřibývalo, protože se ukazovalo, další jako banalita s velkým B, to vlastně byla jenom sestra nudy. A nebo možná ta táž bytost nahlížená z jiného úhlu. A když by vás zajímal další můj vývoj v tomto směru a další podrobnosti, tak zde v této knize je proto, abych se s tímhle vyrovnal a abych byl schopen nabídnout nějaký přehled svých názorů a tužeb, které se týkají religia, tak zde vystupuje podle mě dost sympatická osoba, která to studuje, rozumí tomu, Eva Zahradníková, první a poslední žena, studentka religionistiky. Děkuji za otázku. Další dotaz, prosím. Já opravdu nejsem moderátor, takže to je úplně jenom na vás. Když položíte dotaz, tak večer skončí. Ne. Mezi otázka je taková věc, že se vždycky hlásí ty notoričtí, a pak teda se někdo připraví solidní a položí normální klasickou otázku, když to já jsem mezi otázka. Petře, proč třeba vy jste jako rezignoval při těch čteních, vím, že po několikáté, že jo, na to chodím, když jsem byl notorický divák těch představení na Leitnerce, proč jako si tam neodskočíte z ty židle, není vám to tam těžký takhle to odečíst celý ten, při těch čteních, takže si nedáte pětiminutovku kolem stolu a stůl nebo láhev? No, děkuji za otázku. Já tohle, že to... nedělám právě to, o čem mluvíte, tak tady dělám v podstatě poprvé v životě, možná po druhé. Takže to prostě dnes večer nedělám. Já jsem se tam trošku připravoval v divadelním baru a přišli tam nějací lidi z toho předešlého čtení a říkali, jestli teda si můžou sednout k mému stolu, když teda vědí, že odcházím číst, a omluvně mě říkali, no tak my vás už známe, tak radši půjdem na pivo. A pak sami začali mluvit, že mě znají jako poskakujícího, pobíhajícího kolem stolu, tak já jsem říkal, dneska ale to bude jiné, takže nevím, jestli teda tady jsou, ale začali váhat, když se rozvěděli, že budu jenom číst. Čili to je možná to nejvíc šokující, co vám můžu nabídnout. A kdybych ještě teda vážně měl dodat, já fakt samozřejmě nevím, jestli vás baví nebo bude bavit, ale musím teda upřímně říct, že mě to baví a že moje hlavní... Jedna z hlavních pochyb, když jsem tohle psal, tu knížku, tak byla ta, jestli se mě povede, znova říkám pro mě, pro ten můj pocit, tu energii a elán a rytmus a ty pocity, které znám z toho pódiového, divadelního a hudebního vystupování převést do tady té prózy. Tak aspoň v některých pasážích mám pocit, že to je ono, což je pro mě objev. Raduju se z toho. Okay. Jak to vypadá? Dotazy? Když jsme se tu bavili chviličku o mytologii, já se zeptám, která mytologická postava tohoto území, dejme tomu střední Evropy, se vám nejvíc líbí?
Děkuji za moc zajímavou otázku. Samozřejmě na ní neodpovím, protože protože si myslím, že v tomto oboru soutěžení a soutěživý princip vede k důsledkům škodlivým pro duši. Ale nechci se tím hlásit jako k nějakému jako politeismu. Chtěl bych říct, že mě se, teda já se v tom moc nevyznám, ale moje guru, Eva Zahradníková, studentka religiostiky, to znamená někdo, kdo toho teda hodně ví a je neustále několik kroků přede mnou, což je dobré, protože vlastně mám koho dohánět. Ale na druhé straně je to věčná studentka, takže zas určitě neví všechno. Tak vím to, že ona se, aspoň podle toho, co jsem se tady dočetl, tak ona se hlásí k tomu proudu evropské kultury, takovému tomu poctivě renesančnímu, který v rámci ortodoxně křesťanského kontextu akceptuje řecko-římskou mytologii a je otevřený pro to vzájemné ovlivňování se různých, jak říkají psychologové, postav, které k nám přicházejí z kultury, anebo z našeho podvědomí, ze snů, z našich životních událostí a které obohacují náš život. A když by vás zajímalo, k čemu si myslím, že tohle všechno je dobré, já jsem o tom hrozně dlouho přemýšlel a prozradím vám, že po různých diskuzích tady úplně v poslední kapitole knihy teda zhruba, když bych to tak měl říct, je tady otázka, k čemu to je, nebo co z toho člověk může mít odpovězní zajímavý život. Zaznělo tady slovko sny. Vychází vaši tvorba nebo inspirujete si se i vlastním sněním? No, já jsem se tady v tomhle snažil trošku držet zpátky a teď zrovna píšu knihu o snech. Děkuji vám za otázku, ale já jsem se na dnešní večer teda velice těšil mimo jiné kvůli tomu, že konečně asi po 5 dnech intenzivního psaní budu mít možnost zažít něco jiného, než se zabývat sny. Tak je to zpátky. No. Určitě ano, a je to téma na dlouhé vyprávění. A když bych z toho měl vybrat úplně jednu pasáž, tak 30 vteřinovou, tak bych řekl, že mě velice zaujalo to, že se mi stalo, že jsem přemýšlel o snech dlouhou dobu, protože si je píšu 20 let a mám seník, který je daleko podrobnější a bohatší než můj deník, takže už jenom to číst je zážitek. Když si sny píšete delší dobu, tak čím díl si píšete, tím méně jsou nesmyslné, protože tam prostě zjistíte, jak to funguje, jaká je logika, jak se vyvíje jednotlivé motivy a tak dále. Čili to je veliký zážitek. Ale já jsem vůbec nebyl zvyklý vlastně si položit otázku, co to znamená, jak vy říkáte, slůvko sen. A teď jsem kvůli tomu, aby si uspořádal ten materiál, tak jsem musel si tu otázku položit. A taky jsem najednou si začal všímat, v jakých kontextech se tohle slovo objevuje. A úplně jsem předělal ten svůj koncept té knihy, protože jsem si říkal, ano, já přece nemůžu psát knihu o snech. Ať už je to jakože reálná nebo fikce na základě sedníku. O snech jenom těch snech, které se vám zdají v noci, protože stejně často lidé mluví o splněných snech, o nočních můrách, stejně často se o snech mluví, myslím, o těch bdělých nebo o těch životních snech jako v pozitivním a stejně často v negativním smyslu, že se řekne to byl můj sen, nebo to byl hrozný sen. Čili, že to byl pro mě velký zážitek, že jsem vlastně si musel sednout a udělat si seznam všech těch běžných významů slova sen v běžné řeči, abych tomu přizpůsobil proporce svého bádání a psaní. Takže když
Spíš by vás zajímaly další informace v tomhle smyslu, tak myslím tak jako 4, 5, 6 hodin intenzivní debaty by to zabralo. No. Já to řeknu po pořádku. Jedna z mých dětských fascinací bylo číst knihy, ve kterých vystupovali zvířata, zejména dinosauři, která měla latinská jména. A nevím, jestli to bylo tím, že ty knihy byly psané dost jako nudným stylem, nebo že jsem na tom tak jako ujížděl. Ale vlastně mě potom v pozdější fázi bavilo už jenom si potrhávat ty latinské názvy a číst si jenom ty latinské názvy a ignorovat ty kvazi vědecké popisy. Víte, jak ti ještěři zašustí tím ocasem v nějakým kapradí. A tak rozhodně si myslím, že to je taková ta dětská fascinace tím. A neříkám to ale jenom povrchně. Myslím si, že ta kombinace těch dinosaurů a té kostelní latiny, že to ve vás, pokud jste jenom trošku teda ujeté dítě, tak vzbudí celoživotní lásku k tomu zvuku, nebo takový ten reflex, že slyšíte ty latinské slova a naskočí vám husí kůže. A pak jsem měl tu výhodu, že jsem vystudoval dějiny umění, takže jsem ztratil respekt před tou latinou, takovou tou bububu, že někdo vám řekne pár těch slov, které neznáte a vy se leknete a on je na koni. Takže to bylo taky pro mě jako dobré. Nicméně musím říct, že jsem zkoušku z latiny opakoval kvůli tomu, že jsem de equo ligneo místo o dřevěném koni přeložil jako o stejných jazycích. Protože jsem propadl iluzi, že si to všechno člověk může odvodit a že equus je jako ekvivalent a lignum je jako lingva. Takže moje skvělá paní profesorka mě řekla, pane kolego, běžte se to naučit. A nikdy jsem se to ale už nedoučil, takže ten projekt té takzvané translatiny, se kterým teda teď veselé cestuju po světě a fakt mám přímou radost, že to funguje, tak je postavený na tom, že to je, že je to primitivní latina, doufám, že ne barbarská a neměla by být vandalská. Ale já jsem se k tomu dostal tak, že jsem si z etymologického slovníku vypsal pár set slov, která se mě líbila, zaprvé to bylo hlavní kritérium, pak se hodila k nějakým mým námětům a třetí kritérium bylo to, že jsem chtěl, aby všechna ta slova byla obsažena v současných živých jazycích, především v angličtině, protože jsem se dočetl, že v anglickém vokabuláři je 70% slov latinského původu, což jsem vůbec netušil a připadlo mě to jako úžasná šaráda, habaďura, kterou na nás latina rozehrála, když si začala hrát na mrtvý jazyk a skryla se pod rouškou jakési absurdní ostrovní Old English. Čili že mě potom skládat z těchto slov texty, které jsou poetické, hravé a přitom esperantické v tom smyslu, že jim plus minus rozumí kdokoliv na světě, aspoň v tom euroatlantickém okruhu. Tak to mě bavilo velice, protože se mi zdálo, že to není obcházení angličtiny jako univerzálního jazyka, ale že to je taková, jako metafora se mi zdálo, že to funguje. Takže i proto mě připadlo důležité se tu latinu moc neučit v těch svých textech. Neskloňuju, je to taková, má to takový efekt, že jsou to pečlivě zkomponované řady slov, které dávají smysl až tak jako pár vteřin po jejich poslechu, takže si publikum v různých zemích často myslí, že to je blábolení a pak jim to dochází. No. Takže doufám, že to je vyčerpávající odpověď. Chci říct, že latinu miluju, ale ne natolik, abych se učil to skloňování a v tom právě spatřuju ten vtip.
Kranz Latina. Já ještě chtěla zeptat, jestli bys nám něco neřekl o Lišce Bystroušce, kterou vlastně napsal jako tak jinak. Jestli to je taková jako láska k Brnu, nebo je to něco jiného? No určitě, je to láska k Brnu i něco jiného a poslední mutace tady toho mého zájmu, kterého se asi už teda nezbavím nějak, tak je nejenom postava toho psychologa tady v té knížce, ale ta povídka, kterou jsem četl je naposled, protože to jsem teda tím byl docela překvapený, že jsem si myslel, že už toho mám za sebou dost, co se týče liščího tématu, a tak jsem byl překvapen tím, že ta postava té rebelující gerilové kulturní pracovnice, když nejdou lidi za kulturou, přijde kultura za nimi, takže se mi zjevila teda v tom liščím kostýmu. Takže já nevím, jaké jsou poslední historky. Já jsem teď před 14 dny jsem hrál v svatojánské věži ve Frýdku Místku a tam teda ti pořadatelé mě provázeli a ukazovali mě z okna místní Kaufland a říkali, vidíš tady tu velikou střechu toho Kauflandu a vidíš tu střížku té malé budky na vrcholu a v centru té veliké střechy toho Kauflandu, tak přesně pod tím se narodil Leoš Janáček. A to jsem pak teda pochopil samozřejmě, že to jako není pravda, ale vedle jsou ty chaloupky rekonstruované těch jeho příbuzných. A ta představa nebo ta legenda, že ve Frýdku si z té původně jako gotické věže ukazují na ten Kaufland, tak to na mě zapůsobilo a tak jsem teda hrál Lišák je Lišák ve věži s výhledem na střížku Kauflandu, pod níž se údajně a tak dále. Takže to jsou moje poslední historky s tímhle námětem. Možná jste si to všimli, my jsme letos každého autora, buď jste si to mohli všimnout v katalogu nebo na internetových stránkách Měsíce autorského čtení, jsme každého autora donutili, aby napsal 900 znakovou asociaci volnou na téma Loch Nesska ve vašem jezeře. Yeah. Takže letos jsou čestní hosté skočtí spisovatelé. Petr to už měl několik let napsané dopředu a váže, je to v translatině a zároveň se k tomu váže, už jsme o tom mluvili, jeden sen. Jsem se chtěl zeptat, jestli bys to nepřečetl, tu Lochnesku. Jo. Jo, já si přečtu myšlenky. Tak jo, rád to uděláme, ale to už bude konec našemu setkání, protože potom už nebudu schopen odpovídat na žádné racionální otázky, jestli dovolíte. Je to básnička z cyklu Eldorado, vlastně se to váže k předešlým otázkám, protože jsem celý život snil o tom, jestli je možné napsat vážný a solidní text o dinosaurech, aby to nebylo debilní a přitom srozumitelné. A hodilo se mě to do toho Eldorado, za chviličku to teda uslyšíte, jmenuje se to Loch Ness Questions, kompozice je velmi rafinovaná, v každé sloce vystupují ti ryboještěři nebo ti vodní sauři seřazení podle abecedy. Na závěr sloky se ptáme, jestli to je pravda nebo ne. Objeví se dokonce i John Paul McMegalosaurus. A taková pasáž pro latiníky. To vám za chvilku teda jako zaperformuju, můžete přitom tančit, takový skotský obkročák, dudácky. My jsme to na desce Eldorado ze Sičáky pěkně zaranžovali, ale tohle bude teda verze zase jako jiná pro jeden hlas. A to, co teda na co ještě jsem tázán, to bych měl zodpovědět. Mně se stala teda zábavná s tím historie, že jsem se učil naspomínat ten text, který není jednoduchý, a chystal jsem se na první představení tohohle kousku. A den před tím představením se mi zdál sen, velmi realistický, protože já právě mám ty realistické sny, někdy až realističtější než věmy z běžné reality. Takže jsem v tom snu sledoval vysílání britské televize a tam si stěžovali na to, že skotští separatisté vydírají anglickou vládu tím způsobem, že nutí přečerpávat anglické ryby z moře do jezera Loch Ness. A to už samo teda
mi připadalo dost jako bizarní, ale následovala jako debata, kdy byl střih na toho předáka těch separatistů, který říkal do televize, nesí, musí žrát. Což vzbuzovalo samozřejmě jako velké emoce, ale končilo to střihem na toho solidního, rezervovaného anglického komentátora, který suše konstatoval to, že naše ryby mizí v jejich jezeře, ještě neznamená, že Nessie existuje. To je celé. Loch Ness questions.
Já si myslím teda, že to mám tu tušku. To je to, co chtěl, že jo? Úplně normální podpis, že jo? Nebo ještě jeden. Máte dvě verze. Jo. A mně se právě zdá dobrý tady, tady je ten autoportrét, takže vám to napíšu sem. Je 11. Prosím. Jo, tak to bylo takový docela...